Pomalu a jistě se blíží svátek zamilovaných a tak si dneska spolu uděláme tenhle dokonalý čokoládový fondán k tomu, abyste mohli ohromit svou druhou polovičku. Ze všeho nejdřív si na vodní lázeň dáš 125 g hořké čokolády a 150 g másla a necháš to rozpustit. Místě si pak vyklepneš 4 vajíčka a přidáš tomu 160 g cukru a vyšláš to do piny. Pak už si přesítkou přesiješ 65 g polohrubé mouky a 2 lžíce kakaa a zapracuješ to do toho. Hotový těsto si potom přeliješ do formiček vymazaný máslem a polohrubou moukou a budeš je plnit tak do 3/4. Budeš to pít na 180 stupňů přesně 9 minut. K servírování potom můžeš použít třeba vanilkovou zmrzlinu, pocukruješ to moučkovým cukrem a přidáš tomu jahody a je to prostě dokonalý. Já ti přeju dobrou chuť a enjoy.